Čusky, hnusky, tady je Peťan Dubbing z AKA Peťan Games. Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. A partitura 3. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku je tady. Nebo kanon. Vincent to sežene. Ano. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, dobrý fofrák, tady toto. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No. Když mu Tome přivezeš škradený auto, udělá z něj tvůj majetek. No, už jdi do prdele. No. Bože na nebi. No nic, tak jsme se podívali, nás tady představili ti umělci, co nám tady budou celou dobu srat do gatí přes celou hru. A my jedeme. Dostali jsme autíčko na setrvačník, nebo na tuškové baterky. A jedeme rozflákat tím hajzlom auta. Pozor! No pozor! Poněvadž se jdeme... Hubu drž, hajzle. Jdeme se pomstit za to, co nám provedli. Moreláci jebnutí. A zase nehraje muzika. Jak je to možné? Ale mně se dá, že v této misi asi muzika ani nehraje. Nevadí, jedem. Auto se gigle zleva doprava, kdyby bylo najebané. Bez tak tam ten... Magor, Ralf, načapoval místo benzínu nějaký chlast. Potom to tak vypadá, auto se houpe jak hajzl zleva doprava. Hubu drž. A my jedem. To tým hajzlom rozflákám za to, co mě udělali. Ježišmarja, to tady ještě chybělo do prdele. Za trest. Vypni ten klakson, nebo tě ho narvu do prdele. Hajzle. Modrácký starý dětku, jaký jsi zasraný. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Já přetáhnu tu baseballku, budeš kůhrat jak zbitý pes. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. No, bude, ještě nejmín třikrát, ty hňupe. Hajzlovský. Vezmeme si baseballku. Už se nám tady seru auta do cesty, jak kdyby nemohli počkat chvílu. Kriplové. Pauli, nastup si, prosím tě, Ježíš, kam utěkáš? A jede. Než to naběhne ta stará pixla, to taky bude trvat ještě. Kdyby jsme šli pěšky, vyšlo by nám to levněji a možná i rychleji. Protože tady takovýmto hajzlem, co jsme dostali, to je fakt za trest. Kdyby ten Fofferman Ralf, navdal něco lepšího, udělal by líp. Ale tak stejně zpátky už pojedu druhým autem, ale ta cesta tam, to je fakt něco. Tímto hajzlem jakýmsi krabica od bot na kolečkách. Sotva, to ani kopec nemůže vyjet. I to stojí za vajíca takové auto. No, auto se ani neříct nedá auto. Ale my jedem. Jak už jsem říkal, jdeme se pomstit tím morelákom zasraným, co nám rozkopali taxík. A šlahli mě, dali mě tatránku za krk. Jsme utěkali v partu 2 před něma. Goriláčama, no však se počkajte. Tak vy si ještě naserete do tého, do saka. Takže vám to tam zapálím. Rypáci. Ježišmarja, 20, jeďte, ten most to nemůže vyjet. Škoděte, nejsou třeba kola nebo motorky, ale to... Motorky, no jsou motorky, byly už v té době určitě nějaké. Nebo kola by tady mohly být. Ale tak to je zase to. Taky 10 roků stará hra toto hajzlovská. Ti tvůrci se na to mohli vyjebat. A kdo ví, kdyby vůbec byly započaty práce jako na samotné Mafii jedničce, jako od kterého roku to vyráběli, protože Mafia dvojka ta se vyráběla, nevím od kdy, také to trvalo jak hajzl. Jsem myslel, že to ani nevyjde. Jsem myslel, že aj dřív se zaseru z toho, než něco vyjde nějaká Mafia dvojka. A Mafiu jedničku nevím, jak dlouho dělat.
A už jsme tady. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Já vím, ty hňupy. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Boudáky rozmaď pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus toho mrknout. Já to mrknu. Štěstí, kamaráde. No, ubudrž. Dar. Zrovna si sedni za volant, ty hňupé, otoč se, protože já už se tam vracat nebudu do tvé krabice od bot. Tady máš, rovna. Ples. Jenom za skuhral, hajzl jeden. A i tak jsem skuhral já včera, když jsem se tahl dom na jebary. Do schodu. Hrůza děs. Rozjebu to tady cimpr cámpr, jenom sklo tady poletí. Ale že teďka poškození už je dostatečné. Ani se nic nestalo, akorát okno jsem jednou vybíl. Je teda poškození hajzlovské jak hajzl. Ale nevadí. Mise bude splněna, teda aspoň doufám. A my potom můžeme přikročit k partu číslo 4. Se myslím, co to je za part. Sára, nebo radši si zvykej, teď nevím už. Něco takového. Jakousi... Co to má? Místo střechy jakousi plachtu. Ze stanu bez tak. Vzadu má zavazadlo kufr. To je hrkač, to dobrý hrkač. No, a vezmeme si káru. A na ty molotovy drbu, to se tady nebudu zbytečně zdržovat, ještě ti hnusáci vyletí na mě. Myslím, že co tady robím? Drbu na ní, dar, uhní. Darec. Ježišmarja. Nekomentovat, nechat tak. A jedem. Co ten Paulí? No už to otočil. Mě zajímá, jak to tak rychle otočil. Podle mě vylezl z toho auta a přenesl to sám rukama, než to se tam točit s takým hajzlem, to by trvalo. A minulé vylezl, jenom to otočil v rukách, to auto. A my jedem. Toto už je trošku lepší palba, i když taky jezdíme jakési krabici od hoven. Vzadu ještě tady má také připoutanou krabicu s hovnama. Jakýsi box. Za tahle to je řemeňama. No nevadí, jedem. 60 bez problému. Ta muzika mě tady tak chybí. Uhni hajzle, ježišmarja. Jejda, jejda. No už nemáme kolo. No už je tam. Hajzo zalagovaný, stoletý hra, jakási pojebaná. A teď jsem to vytočil. A takový drifter, já jsem driver. Tetky, uhni hajzle. Já jezdím. Ha, najebaný jsou, značkově. A i v protisměru to vyberu. Hasiči. Sotva vě... Hajzlové sotva vyjeli z tunelu a už vypli světla, šetří u baterku. Ha. Já vám dám. Další hasič, ten blikal, jak kdyby měl toto. Spašené světlice. A jdem. Uhní. Jo? A máš to. Haxny ti zlámu aj tobě. Jejda. Dobré vybraté, a jedem. Tuto cestu jezdím vždycky. A srazím, co nedojde pod kola, keď jsou najebaný, dobré. Popelnice. No tak ne, jsem to chtěl zezadu jebnout. No. Napálím to tady někam a máme po misi. Takže se uvidíme v misi číslo... misi číslo 4. Takže se mějte. Čus hnus. Tak jsme tady, pane.